teď až natáčíš. Ale za chvilku se vybije baterka. Proč? Ne, počkej, teď, jo, charge, ten... dobrý. Asi ne, ty už asi hrál. Podívej se, tady si to povede. Můžeš nahoru dolů. Můžeš do stran. Nemá co jít. Ten komentář? Ne. Jak ho bral za to nohle udělal? Viděl jsi někdy Řecko, že vždycky zápas? Jo. To je proti tomu nic. No dobře, Řecko, že vždycky zápas se ještě ne. Co? No určitě Řecko, že vždycky zápas, ale ještě skoro nás. Nejsou nazí, ale mají na sobě takový strašný úplný trikot. A valí se jeden po druhém. No. Jistě, že nemí je. No, ne, prostě jsem zapal za třetí ten trikot. Protože dopadí vteřin ti zvomí ruky, dopadí se. To znamená, jaký dá. Ahoj. Myslíš, že to volám? Vyspravím se tam? Určitě, nějaký jeden jsem dělal. To tam jsem takový, ty byla byl postupy, že trošku vstupil z těch patrů. Ani když se to třeba, že já vypadám, že by to zvědělo.
Thank you.